Pánská kolekce pro sezonu jaro-léto 2020 má celkem netradiční barevnost. Kolekce je plná zajímavých barevných kombinací, přírodních tónů a materiálů, jako je například japonský denim nebo organická bavlna. Celosvětovým trendem je návrat v přírodě, objevování dálek, různých kultur a odchází se trochu od té technologie a zase se vracíme k té přírodě. Proto i ten styling je vlastně na toto téma hodně zaměřený.